Znáš ten moment, kdy ti někdo něco řekne a tebe to úplně rozhodí. Stačí jedna věta a v tobě se něco spustí. Něco, co tě nutí okamžitě reagovat. Ohradit se, bránit se nebo útočit. Jenže ta reakce není vždy ideální. A když pak opadnou emoce, říkáš si, mohla jsem to říct líp, nebo naopak, neměla jsem to říkat vůbec. A to ti možná leží v hlavě, ještě víc než ta samotná situace. Jestli to znáš, si tady správně. Právě proto, že já sama jsem dřív reagovala úplně na všechno, ať už z pozice vnitřního zranění nebo ega, tak jsem musela na všechno reagovat a stálo mě to spoustu energie, vnitřního klidu i času. A abys nemusela opakovat stejné chyby jako já a mohla si to urychlit, tak ti dneska chci ukázat 3 jednoduché kroky, kterými se sama řídím ve chvíli, kdy to ve mně fakt vře a nechci udělat něco, čeho bych pak mohla později litovat. Běžně tento postup doporučuji i mým klientkám a parádně se nám osvědčuje. Rozhodně vydrž do 3. kroku, protože to je vlastně ten největší game changer. Pokud si tu nová, vítej. Já jsem Sylvie Bennett, osobní koučka a pomáhám ženám získat zdravé sebevědomí, budovat vnitřní stabilitu a tvořit naplněné, smysluplné vztahy. Jestli tě zajímá víc o mně, mých službách nebo produktech, najdeš vše na webu www.sylviebennett.cz. Pokud ještě neodebíráš můj kanál, tak klikni na odběr, ať ti neuteče žádné další video a my se pojďme teď ponořit do dnešního tématu. Reakce v emocích můžou to být samozřejmě i ty radostný, ale my se dnes zaměříme na ty nekomfortní, které bývají často nerozvážné, unáhlené a přehnané. A právě proto můžou napáchat víc škody než užitku. Navíc kolikrát se pak člověk cítí jako totální královna dramatu a to není zrovna příjemný pocit, nebo aspoň pro většinu z nás. A neboj, tohle video nebude o tom, že se máš 3krát hluboce nadechnout a být vyzenovaná na obláčku 24 hodin 7 dní v týdnu. Chci ti dát něco, co opravdu funguje v reálném životě, v běžných situacích. I když jsi unavená, i když jsi přecitlivělá, i když jsi naštvaná a přesto nechceš jednat v návalu emocí, ale reagovat vědomě a ne impulzivně. Takže jak z toho vlastně vystoupit? Jak se přestat chytat každé poznámky, každého slova, divného pohledu, útočící zprávy nebo tónu, který v tobě něco spustí? Protože popravdě většinou nám nejvíc energie nevezme ta situace samotná, ale to, co se děje pak v naší hlavě, v našem těle. A pak se v tom točíme dokola. Pojďme rovnou na první krok, který je úplně jednoduchý a přes toho většina z nás v té chvíli úplně mine. Prvním krokem je zeptej se sama sebe, proč mě to vůbec zasáhlo. Tohle je otázka, kterou si pokládám úplně jako první. Protože upřímně, kdyby v tom, co mi někdo řekl, nebylo něco, v čem já sama o sobě pochybuju, tak mě to nejspíš vůbec nerozhodí. Když mi například někdo řekne, že jsem muž, tak se směju a jdu dál. Jsem bez pochyby žena a nemám důvod se nad tím ani pozastavit, ani obhajovat. Maximálně si řeknu, ty seš ale hňůb a pouštím to z hlavy. Když mi někdo řekne, že mám hnusný červený boty a já mám na sobě boty bílý, tak mě to nechává naprosto chladnou. Naopak se možná zamyslím nad tím, jestli ten člověk náhodou není barvoslepý. Hotovo, pouštím, nemá smysl nad tím přemýšlet. Ale když mi někdo řekne třeba, ty nejsi moc dobrá máma a já zrovna ten den ráno měla se synem nějakou rozepři. Byla jsem nepříjemná, unavená a v duchu si už sama kladu otázku, jestli jsem to třeba nepřehnala. Tak přesně tam mě to zasáhne, protože tam už jsem si sama v sobě nejistá. A to, co slyším zvenku, jen přilévá olej do ohně, který už ve mně doutná. A teď přichází ten zásadní rozdíl. Reflexe není špatná, naopak může být obrovsky zdravá, ale záleží na tom, jak s tím zacházím. Pokud si v tu chvíli řeknu, proč mě to vlastně tak rozhodilo, mám šanci to vzít jako příležitost, podívat se do sebe a vidět, co se ve mně spustilo, co se tam děje, co tam ještě není úplně uzdravený, co mi to říká. Ale pokud na toho člověka rovnou vědu stylem, co si to vůbec dovoluješ hodnotit, jaká já jsem matka, ty se snad úplně zbláznil a co ty seš za otce, tam už v tom není reflexe, tam už jen moje zranění útočí zpátky. A často ne proto, že ten druhý byl krutý, ale proto, že jsem si tímhle vnitřním soudem vlastně nebyla jistá už dávno předtím. Takže první krok, zastavit se a zeptat se. Dotklo se mě to proto, že je to reálně pravda, nebo proto, že o sobě sama někde uvnitř pochybuju úplně stejně.
Protože ve chvíli, kdy si tohle v sobě ujasníš, přestáváš bojovat s tím druhým a konečně slyšíš samu sebe. Slyšíš ten vnitřní hlas, který ti neříká, že jsi špatná, ale že se možná právě teď potřebuješ trochu víc zastavit a podívat se dovnitř, co se děje uvnitř tebe, a to je vždycky silnější než jakákoliv obrana. A právě v tomhle bodě, když už vím, že mě to zasáhlo a vím, proč mě to zasáhlo, je hrozně snadný sklouznout k dalšímu vnitřnímu monologu. No jo, ale on přece. Jenže to je pořád reakce na něj. A my nechceme řešit toho druhého. My chceme pochopit, co se právě teď děje v nás. A přesně proto přichází druhý krok. Pojmenuj emoci, ne situaci. Tenhle krok bývá přehlížený, ale je naprosto klíčový, protože většina lidí si neuvědomuje, že když něco řešíme dokola v hlavě, většinou neřešíme, co cítíme, ale řešíme, co se stalo, co kdo řekl, jak to mělo být. Jenže to nejsou emoce, to je příběh. A příběh můžeš překroutit třeba 1000krát, ale emoci neobejdeš. Takže jakmile zjistíš, že tě něco zasáhlo, zeptej se, co přesně teď cítím, jaká emoce se ve mně právě teď ozývá. A teď pozor, to není jednoduchá otázka, protože my jsme naučení být silný, mít věci pod kontrolou, nehysterčit. Takže místo toho, abychom si dovolili přiznat, cítím stud, vinu, smutek, strach, žárlivost, křivdu, řekneme radši, byl na mě hnusný, neměl to říkat, to bylo opravdu nespravedlivý. Ale tohle pořád není odpověď na otázku, co teď cítím já. A když to nepojmenuješ, nebudeš to nikdy schopná uchopit ani propustit. Představ si, že si v sobě neseš emoci jako malý balíček, o kterém nevíš, co v něm je. Dokud ho nerozbalíš, nemůžeš se ho ale zbavit. A ten balíček si nosíš všude. I do dalších rozhovorů, i do další hádky, i do dalšího dne. Přesně takhle vzniká přetlak. Možná máš pocit, že tě partner přehlíží, ale ve skutečnosti to není vztek, je pod tím pocit neviditelnosti, bolesti a touha po pozornosti. Možná tě naštval tvůj šéf nebo tě urazil a ty jsi naštvaná, ale pod tím je stud, že ses před lidmi cítila malá. A pojmenování toho pocitu je začátek uzdravení. Nemusíš ho hned měnit, nemusíš s ním hned nic dělat, stačí ho jen vyslovit, pojmenovat. Klidně jen v sobě. Můžeš říct například, cítím se méněcenná, cítím se jako malá holka, kterou někdo zrovna setřel, cítím se neviditelná. A jakmile to víš, často se stane zvláštní věc. Už nemáš potřebu reagovat tak silně. Už víš, že ten druhý není ten zlý, už víš, že jsi jen člověk, kterého něco zasáhlo a teď to vědomě držíš v náručí, místo aby tě to ovládalo. Tohle není slabost, tohle je emoční vyspělost a ta se trénuje. Ne ideálem, ale každou situací, kde si dovolíš být emočně vyspělá, raději než výbušná. Možná si teď říkáš, OK Sylvie, ale jak to mám poznat, co přesně cítím? A já ti rozumím, protože někdy jsme tak zahlcený, že nemáme vůbec slovní zásobu pro naše emoce. Tak tady je malý tip, jak to můžeš udělat, když nevíš, co přesně cítíš. Zkus si představit, že to popisuješ nejlepší kamarádce. Ne jako obžalobu ve formě on mi řekl, že jsem přecitlivělá, ale spíš něco jako bylo mi to nepříjemný, připadala jsem si trapně, jako bych byla moc. Tam je ta emoce, tam je ten pocit a pokud ani to nejde, stačí si říct třeba cítím, že mě to bolí a zatím nevím proč. I to je dost. Protože to není výmluva, není to drama. Je to vnímání sebe a svých emocí. A to je první krok k tomu, aby tvoje reakce byla jiná než dřív. Ne automatická, ne výbušná, ale vědomá. A teď přichází možná ten nejvíc osvobozující moment. Protože ve chvíli, kdy už víš, co cítíš a nebojuješ proti tomu, přichází otázka, která dokáže změnit celý průběh situace. A teď pozor, krok číslo 3 a to je otázka, kterou si rozhodně zapamatuj, protože to je ten game changer, o kterým jsem mluvila na začátku. A ta otázka zní, stojí mi to vůbec za reakci? Protože i když máš právo na to něco cítit, ne všechno, co cítíme, potřebuje okamžitou akci. A někdy právě tím, že nereaguješ, okamžitě získáš zpátky moc nad tím, jak chceš tu situaci opravdu zvládnout, jak ji chceš vést. Ne jako ta, co vybuchla, ale jako ta, co vědomě volí svoje bitvy. A o tom je krok číslo 3. Možná největší vnitřní svoboda přichází ve chvíli, kdy si dovolíme nereagovat na všechno, co se nás dotkne. Ne proto, že bychom to přešli, ne proto, že bychom se báli ozvat, nebo proto, že bychom s tím souhlasili, ale protože jsme si vědomě řekli, tohle mi za to teď nestojí.
Sama si pamatuju období, kdy jsme s otcem mého syna ještě neuměli vědomě komunikovat. Každá výměna názorů, co se týkalo třeba výchovy našeho syna, byla výbušná. Jedna zpráva ve mně dokázala spustit vlnu obranných myšlenek, protože jsem měla pocit, že mě obvinuje, že selhávám a že musím okamžitě reagovat, vysvětlit, obhájit se. A tady se nabízí reflexe z kroku číslo 1, proč se mě to vlastně dotýkalo. Sama jsem měla tenhle pocit jen možná nevědomě. Ale čím víc jsem se snažila v té konverzaci uvést věci na pravou míru, tím víc jsme se točili v kruhu. Až jednou jsem udělala něco jiného, když přišla zpráva, cítila jsem, že je psaná z emoce, nelíbila se mi a v duchu jsem si řekla, tohle asi víc vypovídá o něm a jeho nastavení než o mně. Možná se pere sám se sebou, možná jen potřeboval někde vybít tlak. Stojí mi to teď za reakci? Má smysl to rozvíjet? A odpověď byla ne. Ne protože bych se bála konfrontace, ale protože jsem konečně pochopila, že některé věci nepotřebují hned odpověď a některé nepotřebují vůbec žádnou. A tady je jedna důležitá věc. To, že nereaguješ hned, neznamená, že s tím souhlasíš. Neznamená to ani, že si necháš všechno líbit. Znamená to jen, že si dáváš prostor. Prostor na to rozmyslet se, jestli vůbec chceš reagovat. A pokud ano, jakým způsobem to chceš udělat. Protože reagovat můžeš kdykoliv. Ale když to uděláš z klidu, ne z pozice afektu, mají tvoje slova úplně jinou váhu. Možná si říkáš, ale co když to nechám být a on si bude myslet, že měl pravdu. Jenže já ti teď něco řeknu. To, co si myslí ten druhý člověk, není tvoje zodpovědnost. Tvoje zodpovědnost je, jak ty sama reaguješ a co si dovolíš cítit, pustit nebo unést. Nikoho stejně nepřesvědčíš o svojí pravdě, protože on má tu svoji a někdy je to opravdu dopředu prohraný boj. Proto je dobrý rozlišovat, co stojí za reakci, za konverzaci a co je lepší nechat úplně být. Protože žena, která si umí vybrat, kdy mlčet a kdy mluvit, je žena, která už není reaktivní, ale vědomá. Možná máš teď pocit, to bych chtěla umět, ale jak to mám zvládat v praxi? A já ti rovnou říkám, je to proces. Někdy se ti to povede, jindy ne a to je naprosto v pořádku. Tohle není o tom být dokonalá, je to o tom být vědomá. A stejně jako všechno, i tohle se dá trénovat. A věř mi, že přijde den, kdy už nad tím nebudeš muset tolik přemýšlet. Já dneska často přeskočím i první 2 kroky, když vím, že na to teď nemám čas probíhat nějakou reflexí a jen se zeptám sama sebe, stojí mi to za reakci? Pokud ne, nechám to být. Pokud ano, tak si pak v klidu později k tomu sednu a projdu si to zpětně. Vrátím se ke kroku číslo 1 a číslo 2, pak teprve reaguju. A právě tohle je ten rozdíl. Nejde o to reagovat dokonale, ale vědomě. A o tom to celé je. Tyhle 3 kroky ti pomůžou vytvořit si odstup, uvědomit si, že ne všechno stojí za naší reakci a taky ti dávají možnost se kdykoliv k něčemu vrátit, pokud máš pocit, že musíš reagovat a nejde pouze o tvé ego. Takže pamatuj, krok číslo 1, zeptej se sama sebe, proč mě to vůbec zasáhlo. Krok číslo 2, pojmenuj emoci, ne situaci. A krok číslo 3, polož si otázku, stojí to za moji reakci. Pokud tohle chceš trénovat víc nebo zrovna teď řešíš vztah, komunikaci nebo vnitřní chaos, zvu tě na individuální konzultaci nebo coaching, kde můžeme spolu popracovat právě na tom, jak získat odstup, jak si vytvořit nadhled a sílu jednat jinak, ne přetvařovat se, ale najít funkční balanc pro tebe. Odkaz na rezervaci pro úvodní hovor nebo konzultaci najdeš v popisku videa a já se na tebe budu moc těšit. To je pro dnešek vše. Jestli ti tohle video pomohlo, něco tě v něm zaujalo nebo chceš sdílet vlastní zkušenost, napiš mi do komentářů. Video klidně přepošli kamarádce, která občas taky vybuchne a potřebuje funkční nástroj na vědomou volbu. Já ti děkuji a měj krásný den.